plánu a nyní předávám opět slovo panu inženýru Oldřichu Lukášovi. No a já už jenom zase trošku sklidním situaci. Počkejte, holubci a holubičky, uvidíte. Prosím vás, hlavními viníky jsou ti, kteří to zpravodajství řídí, kteří určují, co se má říkat. Je fakt, že teda ty moderátoři ty to prožívají, je jasný, na čí straně jsou, ale to už jsou jenom projení námezní. Jak jste to říkali, děv? Děvky, jo, dobře. Takže, prosím vás, jenom teďko malá taková vsuvka. Ty vymývači mozku, co jsou tady nad námi, tak evidentně kašlou na jakákoliv fakta, etiku a národní zájmy a z nepohodlné pravdy vyrobí lež a naopak z nejhorší lži dogma, o kterém se nepochybuje. A jednou z oblíbených fint, které tak rádi používají, je nálepkování a zmatení pojmů. A já bych se teď na chviličku zastavil u toho, který mají nejradši, a to je extremismus. To jsme my. Ale já vás zklamu, za chvilku uvidíte, že nejste jako... Za chvilku uvidíte. Podle definice extremismu, tak extremismem bývají označována jednání, ideologie, skupiny, které jsou mimo hlavní, tedy střední proud společnosti, to je důležité, kterým je připisováno porušování či neuznávání základních etických, právních a jiných společenských standardů, a to zejména ve spojení s verbální či fyzickou agresivitou, historickým revizionismem, sociální demagogií, motivované rasovou, národnostní, náboženskou, třídní a nebo jinou sociální nenávistí. A i v té definici je už připsáno, že problémem extremismu je, že jeho podstatou je jenom sporný pohled hodnotitele. Skupiny nebo ideologie označené za extremistické jsou tak delegitimizovány, je navozen předpoklad jejich neoprávněnosti a z toho bývá nesmyslně vyvozen předpoklad nezákonnosti. Tolik definice. Když to shrnu, extremista je tedy ten, kdo je výrazně mimo názory a potřeby hlavního, tedy většinového proudu společnosti. Kdo porušuje etické standardy, předělává historii, šíří sociální demagogii ve spojení s rasou a národností. A teď se vás ptám, a kdo pak je mimo většinový názorový proud? Občané tohoto státu, tedy my všichni, anebo zpravodajci v ČT? Tamti. Kdo pak předělává historii osvobozením počínaje a kladením věnců u hrobu našich osvoboditelů končí? Zpravodajci. Kdo nejen porušuje etiku, ale že jak baron Prášil a zamlčuje fakta? A kdo pak řídí šíří sociální demagogii a nehorázně vylepšuje image multikulty obohacovačů, tedy cizí rasy a národnosti na úkor té domácí, tedy většiny? Ano. Takže, kdo je extremista? Občané, anebo vlastně zrádá média? Správně. Sami vidíte, že příkladem perfektního extremismu je skutečně ta budova známy a ti, co v ní pracují a zprávy, které šíří. Jo, jenže pozor. Podle poslední zprávy ministerstva vnitra z letošního jara jsou již do kategorie extremistů zahrnováni, a teď pozor, i kritici veřejnoprávních médií, tedy České televize a Českého rozhlasu. Ukážete-li tedy na prolhaná a vlastizrádná média, vytáhnete-li důkazy o jejich extrémních lžích, o extrémním pošlapávání základních práv a svrchovanosti lidu, o prosazování ideologie extrémně vzdálené zájmům drtivé většiny obyvatelstva, tak se stáváte extremistou vy a ne oni. Jestli chcete bránit svoji zemi, práva a kulturní prostředí proti těm, kteří k nám pronikají bez víz a pasů, kašlou na naše zákony a nenávidí demokracii, pak se extremistou stáváte vy
zatímco zločinci, kteří nelegálně vstupují na naše území, se stávají takzvaným středním proudem. Lež se stává pravdou a pravda lží, právo bezprávím a spravedlnost otrokem moci. Kdo je tedy extrémista milionů občanů naší země, kteří hájí její zájmy, anebo ti, kteří chtějí naši zemi díky gigantické korupci a ještě větší chamtivosti zlikvidovat a nechat zdevastovat barbary blíže nejmenovaného rádoby náboženství? Odpovězte si sami. Tak, co tedy vzkážeme extrémním sedmilhářům z extrémně skorumpovaného zpravodajství ČT? Navrhuji něco kultivovanějšího. Vlasti zráci prohaní, silám zlaste prodaní. Zkusíme jednou. Vlasti zrádci prohaní, silám zlaste prodaní. ČT lže! ČT lže! ČT lže!